Vítejte u nás ve škole. Naše škola poskytuje středoškolské odborné vzdělávání. Učebny jsou vybaveny tabulemi s dotykovými displeji, interaktivními učebními pomůckami i čtenářskou dílnou. Žákům jsou k dispozici relaxační zóny. Stravování zajišťujeme ve školní jídelně, kde obsluhují žáci oboru kuchař-číšník. Máme školní kavárnu s venkovní prosklenou částí. V září otevíráme nový maturitní obor předškolní a mimoškolní pedagogika, po kterém je ve Středočeském kraji velká poptávka. Jeho absolventi se uplatní v mateřských školách, školních družinách a dalších školských zařízeních. Vzdělávání zajišťuje kvalitní učitelský sbor, který klade důraz na odbornou stránku vzdělávání a individuální rozvoj žáků. Ve škole je přátelská atmosféra. Velký důraz klademe na bezpečnost žáků a zaměstnanců. Jsme otevřená, efektivní, fungující a moderní škola.